Takže čau, tady zase Bazmar a já vás chci pozvat, no ne pozvat, ale zítra jdeme do Muzea mozkových figurín, takže určitě zítra vyjde nějaké video, jak tam půjdeme do muzea, prostě vám to tam ukážu. A v sobotu jdem s mamkou na křest knížky YouTuber 2, takže se taky moc těším a taky vás tam vezmu a taky natočím nějaké video. A to je taková pozvánka, abyste se podívali na to video a tohle všechno a ahoj!